Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze hry Mašinky. Dneska u takové možná trošku speciální, protože se podíváme na vánoční quest, který byl do hry přidán. Je to quest, který vydrží ve hře, dejme tomu nějakou dobu ještě v lednu, úplně jsem nenašel nikde konkrétní informaci. Každopádně, co tady máme uvedeno. V našem kraji žije pár dětí v chudých poměrech, několika starých a rozpadajících se domů. Jsou roztroušené po celé oblasti. Prosím, pomozte Santovi přinést těmto ubohým duším trochu radosti, aby mohli pocítit teplo Vánoc. Najděte ošuntělé domy, přidejte je do Santova seznamu jako průjezdní body. Santa již navštívil jeden dům z celkového počtu 6, za každý 3 objevených domů získáte jeden bonusový vlak. Santa Claus je tady v tuhle chvíli udělán jako letadlo, víte, nebo možná nevíte, tak teď už vědět budete, že do budoucna se v této hře počítá i s leteckou dopravou, takže Santa Claus, který tady prolítne po mapě, je takový trošku předboj toho leteckého provozu. Když se podíváme a zkusíme najít Santu Clause, kterého máme tady, tak vidíte, že mu můžeme tady právě do trasy zadat všechny tyhle domy. Takže zkusíme najít všechny tyhle staré domy. Tady se jenom podíváme, tak tady vidíte, že nám aktuálně letí tedy Santa Claus. Rolničky cinkají. Jo, a takhle pěkně tady lítá Santa Claus. Takže takhle nás do budoucna budou čekat letadla ve hře Mašinky. No a mým úkolem je teď tedy najít všechny tyhle ty staré rozpadající se domy tady na té mapě někde. Naštěstí nemám mapu úplně tak extrémně velkou, takže by to nemuselo být takový problém. Dáme si Santa Clause, dáme trasu a jdeme zkusit najít všechny rozpadající se domy. No on to samozřejmě nebude žádná sranda, také je otázka, jestli budou na samotě nebo budou třeba i někde ve městě. Tady bych řekl, že jsme našli první z těch rozpadajících se domů. Pěkně křivý komín to má, takže tady máme první, zkusíme ho sem přidat jako průjezdný bod. Paráda. Když se podíváme na Vánoce, tak Santa již navštívil jeden dům z počtu 6, to tam bylo celou dobu, takže semka ještě nedojel. Podíváme se na další domeček, jestli někde najdeme na mapě, nebo nenajdeme. Já věřím, že jo, já jsem hodně zvědavý, jaké bonusové vlaky potom dostaneme. Tak, jestli zase někde u města najdeme další dům, těžko říct. Tady máme oblast, kam se úplně ještě nedostávám s mašinkama v mé hře. Takže tady žádný dům aktuálně zatím nevidím. Tady také žádný dům nevidím. Možná jsem úplně slepej. Každopádně zatím tady nikde žádný další domy nevidím. Tady je další, takže dáme mu tady další. Samozřejmě on v tuhle chvíli možná bude lítat sem tam. Ono také, když je najdu, tak potom mi nad nima svítí čísla. Jo, takže tady je dvojka, tady je jednička, takže ve výsledku potom bych to mohl poskládat do nějakého pěkného okruhu, ale na to úplně asi teď není čas, není příležitost. Santa už míří k té jedničce. Tak, kde máme další? Jo, že ho budu jakoby nahánět zprava doleva a zase zpátky, že nebude pěkný okruh, takže jak říkám, tam by to šlo potom případně tady přesouvat, takže záleží, kde teď třeba najdu další dům. Proto je podle mě dobrý si ty domy najít všechny, no a potom už jenom sestavit ten okruh tomu Santovi právě tady posouvání. Já také budu muset upravit své kolejiště, ale k tomu se dostanu až za chvilku. Zatím vydělám aspoň nějaké penízky tady a prkna uhlí nebo uhelné žetony a dřevěné žetony, protože tady mám problém, jo? Tady vidíte, že mi stojí velké množství vlaků. Tady taky. Takže tady já už mám vymyšleno, jak to zkusím pořešit, ale zatím to nechám a budu hledat další rozpadající se osamocené domy, které musí Santa navštívit a kam musí Santa přidat dárečky, abych já dostal bonusové vláčky. Tak, teoreticky bych měl dostat 2 bonusové vlaky, protože za každé 3 navštívené domy bych měl dostat bonusový vlak a pokud jsem dobře četl, tak těch bonusových domů by měl Santa navštívit 6. Což bude ještě asi chvilku trvat, než všech 6 domů najdu. A předpokládám, že stejně se budou generovat náhodně na těch mapách, takže úplně nelze jako ukázat, vždycky je tady, vždycky je tamhle.
Takže já bych začal asi hrát a za chvilku se zase můžeme podívat po kraji, jestli tam nějaký dům nenajdu. Ona další otázka je, jestli ty domy se vygenerovaly všechny rovnou, nebo jestli se budou generovat postupně tím, jak Santa navštíví předchozí dům. Tohle si to nedokážu potvrdit ani vyvrátit. Pokud máte tuhle informaci nebo zkušenost, tak určitě můžete do komentářů přispět a ostatní hráči už pak třeba budou vědět, i já budu vědět. Jinak děkuji i za vaše zpětné vazby. Je pravda, že hodně ujíždím, řekněme, na pravouhlých zatáčkách. Je to zase trošku tím, že člověk hraje různé hry a ne ve všech hrách je třeba zaneseno zpomalení vlaku v ostré zatáčce, protože pokud se nepletu, tak třeba takový Stavět Republic tam to úplně ty vlaky nějak extrémně neřeší. Ale můžu se samozřejmě plést. Aspoň jinak řekněme, já jsem to ještě extrémně nepozoroval. No a tady to třeba ten vliv může mít velký. No nic, já jdu tedy hrát, tady Santu na chvilku odstraním. Takže problém, jak už jsem říkal, mi vzniká zde, kde opravdu nyní ohromné množství vlaků. A v čem je problém? Problém je samozřejmě v tom, že tady se sjíždějí vlaky s uhlím a sjíždějí se tady vlaky se dřevem. Ty vlaky si tady dávají přednost. Tak já už jsem zjistil, že trošku návěstidla v této hře musím používat malinko jinak, než je používám ve hře Stavět Republic. Že to tady zbytečně tu hru zpomaluje. Každopádně, o co tady jde, že jo? Tady se ty vlaky sjíždějí a jde o to, že uhelný vlak, ten tady uhybá doprava. Takže pro mě bude asi ideální řešení, nebo ideální varianta by byla, když bych tady vlastně oddělil tyhle ty koleje a udělal tady dvojkolejku a vlastně až tady za tou odbočkou do uhelného, tady do toho výrobny nářadí s tím uhlím, tak tady bych udělal tu odbočku s těma kládama. V tu chvíli by tady v tomhle místě nedocházelo k tomu souběhu a ty dřevěné vlaky by začaly jezdit trošku plynulej. Teď je otázka, jestli to udělat tunelem, nebo jestli to udělat mostem. Já možná tady v tuhle chvíli bych zvolil variantu tunelu, mostu, protože tunel už tady máme. Takže když bych to udělal takhle, tady bych to rozšířil takhle, a můžu i takhle to trošku rozšířit, ať to tam nevypadá tak divoce, takhle. Tak a tady přesto, jestli se mi povede dát nějaký most, což by teoreticky se mohlo povedz, přesně tak, povede se nám sem dát most, dáme kamenný viadukt, OK. Tak a stáhneme vlastně tady odsud, tak nelze stavit na skále, nějaký skále, jo. Takže tady ještě zkusíme, bychom to tu trošku udělali jako plynulejší ten sjezd, paráda. Tak, takže takhle. No a tady vlastně ten vlak by teoreticky, když ho chytnu sem, tak by mohl jet vlastně tímhle s tím směrem. Takže tyhle ty vlaky by mohly začít jezdit tudy. Já když se podívám, tak můžu dokonce můžu i tohle to ubourat, tenhle ten kus, protože ho tam teď nebudu potřebovat. Jo, a dřevěné vlaky pedou tudy, uhelné vlaky tudy. Samozřejmě, nebudu ho potřebovat ve chvíli, kdy jezdím jenom na tuhle stupilu, kdy nepotřebuju ty vlaky dostávat tady na ten hlavní dvojkolejný okruh, na ten malý dvojkolejný okruh. Určitě do budoucna to budu i celé předělávat, tady překombinovávat, řekněme. No a teď přemýšlím, jestli tady nenechat tuhle tu odbočku, nebo jestli aktuálně můžu zbourat, protože vlastně stejně žádný vlak tímhle s tím směrem úplně nejezdí, takže já tady zbytečně nebudu mít tuhle tu odbočku, můžu ji také zbourat, tím zase mi tady odpadne nějaké návěstidlo, což je asi super, také spotřebuju. Tak, tady můžu dát tohle a tohle. Já jsem hodně dávám ty návěstidla spřažený, což ve své podstatě ve výsledku vlastně tu dopravu tady aktuálně pouze výrazně zpomaluje. Tady já chci zase udělat trošku plynulejší ten spád, protože jinak bych tam tu kolej nedostal dolů. Tak, tady to můžeme srovnat asi, abych... Takže to znamená, že to uděláme takhle, paráda, takhle si natáhneme sem a tady vlastně takhle přichytíme. V tuhle chvíli mi budou tedy ty dřevěné vlaky s dřevem to objíždět tudy a vlaky s uhlím budou jezdit tudy. A tady v tuhle chvíli by nemělo docházet k
takové zácpě, k takovým problémům. Já tady ještě jenom odmažu tuhle tu vyhybku, ne, teď to nechci, ne. Tak, tuhle tu vyhybku chci odmazat. Tak. No a teď už by tady za chvilku by se to mělo uklidnit, protože jediné místo, kde se budou sjíždět, bude vlastně tady. A teď já tam samozřejmě musím dát návěstidlo, protože tady je červená kvůli tomu, že tady na tenhle ten okruh vyjel vlak. Takže semka si musíme dát také návěstidla. No a dáme tam návěstidla po těch pěti kostičkách. Můžeme. Tak. No a teď by se to mělo opravdu výrazně zrychlit. Jediné, co ještě bude trošku problém, tak samozřejmě budou vlaky s prknama, které se budou tady sjíždět s těma dřevěnýma. Ale zase si myslím, že to nebude tak výrazné sjíždění. Ono teď, ano, protože teď tam byla fronta, že jo, teď se to prostě celý zašprajclo, ale jakmile se to rozjezdí, tak si myslím, že by to mohlo být v klidu, protože potom tady ty dřevěný vlaky vidíte, že už to objíždí, uhelný budou jezdit tudy, paráda. Koukneme do uhelného dolu, tady je 197-200 jednotek uhlí, což taky není úplně málo. Tady je to v pohodě. Tady, ano, nemám spojený tyhle dvě koleje. To je sice pravda, že v tomhle tom hlaví mám oddělený vlastně pravý dvě, levý dvě. Na druhou stranu, aktuálně to je i trošku záměr, aby se mi i tady zatím potom nesjížděli, aby opravdu ty uhelný jezdili tudy a zbytek pak jezdí tady nahoru. Hlavně ty prkený vlaky. Jo, a to uhlí zase záleží, jestli jedou sem do Varnsdorfu, tak jede nahoru, jestli dolů, tak jestli tady do toho, co to je, Louny, jo, Louny, tak jezdí dolů. Tady koukám, že tenhle ten vlak nemám přejmenovaný a je to uhlí Louny. Takže si to přejmenujeme na uhlí Louny, OK. Tak, takže tohle to by bylo. Počkáme, jestli se to tu chvilku rozjezdí. Já mezi tím se zase můžu podívat, jestli najdu někde Santovo dům. Tady vidíte, že už vyzvedl, takže když se koukneme, tak už bychom měli mít pokrok. Santa již navštívil jeden dům z celkového počtu 6 nalezené domy. Dům u města Říčany. Takže to je tenhle ten dům už nalezl. Paráda. Tak, a my musíme najít další domy pro Santu Klause. Já jenom chtěl zkusit, jestli třeba z tohohle pohledu je neuvidím lépe, a řekl bych, že neuvidím. Že nebudou vidět lépe v tomhle tom pohledu, protože teď ani nevidím ten jeden jediný, kam ještě Santa jede. Takže já si hlavně najdu Santu. Kde máme Santu? Tady je Santa. Když najdu Santu, tak se mi rozsvítí ten dům. Jo, tady vidíte, jo, tady je vidět trasa, po které vlastně letí ten Santa. Jo, takže do budoucna také nejspíš budou pak vidět i trasy letadílek. Tak, a já můžu zkusit, jestli třeba takhle tady někde ten dům nenajdu. Proč ne? Uvidíme, jestli v tomhle tom pohledu nebudu trošku úspěšnější a nějaký ten Santovo dům tam ještě někde nenajdu. Zatím jsem tedy našel 2 z celkového počtu, jak je uváděno 6. Tady teda jsme už byli, že jo? Tady už Santa byl. Asi jo. Tak, a nikde jinde žádný. Tady je domeček. Vidíme domeček, Santo. Takže pak pojedeš sem. Takže je opravdu možný, že se generují tím, jak jeden vyzvedne, takže se další vygeneruje. Protože opravdu aktuálně nikde žádný jiný domeček nevidím, než tenhle ten. Si tady kouknem někde kolem téhle té mé, skoro můžu říct, slátaniny. Tak, ne. Nevidím. Nevadí. Tak, když se kouknem, tak teď tady je samozřejmě živo, protože to je to, co bylo tady, ta zamotaná situace, tak se posouvá pod tom kolejišti, ale do budoucna si myslím, že se to rozjezdí a že to bude v pohodě. Tam opravdu největší problém je tady to sjíždění těch dřevěných a prkených vlaků, ale to by se taky po chvilce mělo rozlítat. Já můžu dodělat tady k tuhle tu hlavní dvojkolejku, kde mi tady chybí dodělat tenhle ten tunel. To znamená odsud sem udělat tunel pod lesem. No a můžu pustit na tuhle dvojkolejku první velké osobní vlaky, protože jinak je to všude spojené. Ty vlaky budou tedy jezdit tenhle ten velký okruh a budou tady vlastně v tuhle chvíli tady tahle část
bude poměrně plnější, protože tam bude jezdit více těch osobních vlaků. Tady do Pelhřimova bude stále zajíždět jenom tohle malý kolečko. Mám tu sice úrovňové křížení tady a tady, takže uvidíme, jak to aktuálně bude problematické nebo nebude. Po případě šlo by z toho potom samozřejmě udělat i mimo úrovňové. Konkrétně jde tady o tohle křížení a o tenhle ten kříž. Tak, jdeme koupit tedy vlaky. Takže depo, koupíme lokomotivu a můžeme buď Portýra nebo Baldwin. Otázkou samozřejmě zase je i to, jestli neskočit do další doby. Ale já bych ještě do další éry neskákal, protože sice mi to přidá nějaké nové lokomotivy, přidá mi to nové vagóny třeba, ale taky tam naskáčou nové průmysly, naskáče tam pošta, potřeba pošty, což mi samozřejmě přidá další důležité věci ve chvíli, kdy nemám ještě pořádně zmáknuté to, co aktuálně ve hře mám. To znamená, nemám dostatek prken, nemám dostatek uhlí, nemám to pořádně rozjetý, takže já bych raději nejdřív udělal ještě jednou třeba uhelný důl, pilu a tady výrobnu nářadí. Ještě tady bych rád udělal třeba podobný kolečko, jako mám nahoře, abych měl ten příjem dvojnásobný. Já tady udělám tenhle ten vlak, spotřebovává dva penízky, to vůbec nevadí. A koupíme mu osobní vagóny, 1, 2, 3, 4. Myslím si, že 4 vagóny pro něj budou strop. Když se koukneme, tak by to tak mělo být, že by asi 4, zkusíme, jo, 5, takže 5 vagónů mu necháme. No a trasa, kterou pojede, takže on vlastně vyjede tady z depa, takže pojede sem, potom pojede sem, odsud by jel sem, potom pojede sem, odsud by jel tady dolou, ne, dolou, tak, takže, no a teď jsem, ne, já jsem tam teď, co jsem udělal, tam omylem jsem rozklik jiné vozidlo, takže tady, ne, jinak, já jsem omylem skopíroval totiž. Takže znova. A já to zastavím, aby mi tam zase nevělo vozidlo Porto. Takže pojedeme semka, Uherské Hradiště. Z Uherského Hradiště pojedeme semka do Kadaně. Zatím nemám ty nádraží přejmenovaný. Nádraží u města Kadaň. Potom pojedeme semka té nádraží u města Přerov. Tak z Přerova pojede semka do, kde jsem to minul, tady, semka do Krnova, takže nádraží u města Krnov, z Krnova pojede semka do Loun a z Loun by to vbral semka do Varnsdorfu. Super, tak můžeš vyrazit. Pustíme hru. Tak a dáme depo a dáme kopírovat a uděláme tohlensto, OK. Tohlensto, ne, znova, kopírovat, OK, kopírovat, OK, takže budeme mít 4 tyhle ty vlaky a můžeme je postupně všechny pustit, což už by mělo být tady tím tlačítkem. Takže já je nechám jet a potom po chvilce tam hodíme ještě vlaky v protisměru. Teď se zase, protože teď tady budou výjíždět, tak se to tady trošku zauzluje. Jo, ale tady bych řekl, že teď už je vidět, když to trošku oddálím, ať tam vidíme jenom ty vlaky, že už tenhle ten okruh s tím dřevem a s uhlím, že už nikde není, že ty vlaky nikde nestojí, že už se pohybujou, když teda samozřejmě neberu zastávky, jo, a že tady co stála tahle ta fronta, že už by to mohlo být daleko, daleko plynulejší. Snad jo, snad to tak bude, snad to ve výsledku plynulejší opravdu bude. Santa letí tady, Santa by měla letět tady k tomuhle tomu domečku, pokud se nepletu. Přesně tak, já můžu trošku zrychlit hru teď, ať to ten Santa stihne, protože tady jinde víceméně až tak o nic důležitýho nejde. Vlaky budou jezdit, 75 lidí, vidíte, 82 zelených žetonků. Tady to taky funguje, jo, tady to jezdí. Tady teď trošičku dochází ještě k souběhu zde.
kdy zase naopak je tady ta druhá stránka, to znamená, že ten vjezd zase tady do těch dolů uhelných, dřevěných, vjezd už jsem vyřešil a možná bych ještě stejně mohl pořešit ten nájezd, že třeba tady s tím uhlím by mohli takhle nějak přes komín, teda přes komín, přes most, člověk vidí Santu a hned myslí na komíny. Tak, ale mi jde o to, že tady vlastně Santa navštívil druhý dům a jestli mi tam teď někde třeba nenaskočí další ten domeček. Takže se podíváme, jestli někde neuvidíme další domeček. A já si myslím, že jo, že tady jsme ještě nebyli, takže zkusíme tam Santovi přidat tenhle ten domeček. Paráda, ale další už tady asi nikde, kde ještě Santa nebyl, tak další nikde nevidím. Takže možná to opravdu, vypadá to, že to opravdu naskakuje postupně po dvou, vždycky, jakoby, aby dva domečky byly, řekněme, aktivní na té mapě. Další žádný jiný nevidím. Jakmile dojede sem, tak bych ale měl mít možnost vyzvednout bonusový vlak, protože aktuálně už jsem navštívil dva, dům u Říčan a dům u Loun. No a uvidíme, jaký tedy bude ten bonusový vlak. Na to se docela těším. Tady tohle to funguje, jezdí, lítá, tak jak má, tady opravdu jenom problém v tomhle tom. Škoda, že tenhle jsem třeba nejel spodem, ale myslím si, že se to tu zase trošičku rozjezdí. Tam přemýšlím právě nad ještě jedním tím uhelným vlakem tady u těch Loun. Tady by zase mohla být tohle to stažený možná trošku dřív, protože teď by tam ten vlak do Loun vlastně nebrzdil. Jo, když by tady stál jeden vlak, tak tenhle ten do těch Loun by mohl jet dolů rovnou a mohl by jet dřív, což by zase ten provoz tady urychlilo. A mohlo by to pomoct. Tak, bonusový vlak k vyzvednutí v jakémkoliv depu. Máme bonusový vlak, co je to za vláček? Bonusový vlak. Jo, máme takovouhle lokomotivu, ale ta jezdí na uhlí. Ta jezdí na uhlí, což mi asi nevadí, že jo, já tam uhlí mám, takže bychom z něj udělali osobní vláček. Udělali bychom osobní vlak, který by jezdil tady v tom protisměru. A proč ne? A on bude jezdit hrozně rychle, ale to nevadí. V tom protisměru, když tam bude jenom on, tak by mu to nikde nemělo nějak extrémně bránit. Samozřejmě tady v tomhle té části bude zpomalovat, ale jo, tak ho zkusíme vyzvednout. Takže zkusíme tohle a nakoupíme k němu nějaké vagony. 7, 8, pozor, to už je moc dlouhej, protože to už se mi nevejde na nádraží, protože je moc dlouhej, ale tak asi to úplně nevadí, ne, že je úplně dlouhej. Tak, 110, 30, teď si úplně nejsem jistý, co tohle to znamená. Tady ta třicítka, jestli jako bude zpomalovat na třicítku, asi bude zpomalovat na třicítku třeba v nějakém tunelu nebo v zatáčkách. Tady prostě možná bude už poměrně výrazně vidět ten rozdíl v těch ostrých zatáčkách. A zase, já si raději zastavím hru, aby se mi tam nepřiplet žádný vláček do toho přiřazování jízdního řádu. Takže máme bonusovou lokomotivu od Santa Clause. Do budoucna určitě mu pak můžu dát i více vozů, ale aktuálně na to mám krátká nástupiště. Což ono by úplně nevadilo, že ten vlak bude delší, jenom bude výrazně déle nakládat, vykládat. Což zase, jo, tak samozřejmě na jednu stranu je to blbě, na druhou stranu asi by to úplně nevadilo. Nevadí, pustíme zase hru. No a já se podívám, jestli se mi tam zase neobjevil někde další domeček, protože Santa Claus vlastně vyzvedl, teď tady je další dům. Takže já chtěl zastavit hru. Santo, ty potom můžeš letět sem, to máš pěkně po trase. A ještě by se tam měl teda za chvilku být jeden dům někde. Tak a tady už mi jede lokomotiva od Santa Clause, 90 lidí nabere. Jo, vidíte, že už teď je jakoby na hraně a že to nakládání a vykládání bude trvat malinko déle. Tak a já hledám ještě jeden dům Santa Clause, někde třeba v těchhle z těch končinách, je tu někde, nebo tu není nikde. Tak, nevidím. Tady jsou rolničky. Takže můžeme tady projet. A tady je domeček. Dobrý, už jsme přistáli. No a teď nemá cíl Santa Claus. Teď Santa Claus nemá žádný cíl.
protože jsem vlastně nenašel ten dům. Já si tady zastavím hru a zkusíme najít ještě ten jeden poslední chybějící článek, to znamená ten jeden chybějící poslední dům. Aktuálně jich mám tady objevených 5, no a potřebuji jich 6. Takže najdeme, jestli se tady někde neobjevil ještě další. Musím říct, že v tomhle tom stavebním režimu se to hledá malinko lépe. Zase někdo by určitě mohl říct, že to je třeba trošku podvod, ale jak se k tomu přistoupí. Je jenom blbý, že já úplně nevidím, u kterých už byl a u kterých nebyl. Ale tam mám pocit, že byl. Tam mám pocit, že už byl, takže ještě někde třeba tady. V téhle části jsem skoro žádný dům neměl. Tady jsem skoro žádný dům neobjevil, nebo ne skoro žádný, ale tam se žádný neobjevil. Tady k dole taky žádný nevidím, takže tady žádný dům pro Santu nevidím. Aktuálně taky ne, tady taky ne, tady jsme byli, tam jsme pokud se nepletu začínali. Tak tady byl, odsud letěl teď sem, že jo? Tak nevidím. Tady taky ne, otázka je, jestli třeba, když dáme tady k města, tak tady samozřejmě neuvidíme, jo, ten domeček toho Santy, to není město. Nebo ne, domeček jsem tady byl, že jo, odsud, jak on to měl, on letěl odsud sem, jo, takže tady jsme byli. Tady jsme taky byli, no, tak kde je ten poslední? Kde je ten poslední schovaný šestý dům? Tak, jsem úplně slepej asi, nebo tu fakt nikde nevidím. I to je možný, že jo, tu prostě furt nikde nevidím, že tu furt ještě nikde není vygenerovaný. A já bych pustil teda zpátky hru. Mě by zajímalo teď, kde jsou ty vlaky, tady ty osobní. Jo, tady jede tenhle ten. Osm, ne, moment, počkej, který? Kde se tu vzal vlak? V tomhle tom směru? Uherské hradiště. Kde je Kadaň? Kudy jel? Moment, teď vůbec netuším, kudy ty vlaky jezdí, proč jde takhle? Má dvojku. Tady to někde není spojený, nebo co? Jo, proč prostě jel tudy a on tudy asi pedou i ty ostatní teda osobáky? No asi jo, tady je tady nějaký špraclí. Tam samozřejmě do toho přichází další věc a to jsou návěstidla. Aha. Hlásí se vám Praha. Takhle. Já nemám udělaný návěstidla. No jo. To se to pak těžko posílají vlaky, když člověk zapomene na návěstidla. Proto se mi to tam celý tak jako trošku šprajcla. Myslel, že mám návěstidla už hotový. Tady k, vlastně na nádražích. Já nemám. Takže to budeme se teď trošku rozpracovat, ale to nevadí, to jenom přihodit tam také návěstidla. Semka, tak tady návěstidla jsou. Tady to je, v pohodě, jo. Takže další, co není, je tohle. Tady dáme ještě blíž, tohle to můžeme smazat. Tak, tady dáme takhle, tady dáme takhle. Takhle a tady naopak, to znamená takhle. Tady dáme tohle, tady dáme teď tohle, jo, vlak čeká dlouhou návěstidla, jo, už jsem si toho vědom a je to samozřejmě tím, že jsem si nevšiml, že tady nemám návěstidla. Jsem úplně zapomněl, že nemám tady na tom okruhu návěstidla a pak samozřejmě to dělá to, co to dělá, to znamená problémy. Dělá to problémy, protože pak tu zbytečně stojí vlaky.
Tak, ale já věřím, že to za chvilku trošku tady rozšpuntuju, že se to zase rozjede. Ono teď chvilku tam samozřejmě ten špunt určitý bude, protože než se to všechno rozpohybuje, tak to bude chvilinko trvat, ale jakmile se to rozjede, tak už by to potom mělo jet bez problémů. Snad to pojede bez problémů. Tak, a tady jenom dáme tohle. A tady to křížení. Tady u tohohle křížení musí být tahle stá. Tak, a tady takhle. S tím, že tady já můžu dát ještě i do tunelu jeden, abych to trošku urychlil. Takhle. Tak. Už se to rozjelo, jo, už jezdí, už jedou. Jenom nevím, proč teda jedou jakoby stejným tím směrem, jestli tam opravdu byl problém v těch návěstidlech, já bych řekl, že asi jo. Protože jinak by teoreticky neměli jezdit stejným směrem. Podíváme se na změnu rychlosti. 60, 70 a teď když přijde do té ostré zatáčky, tak jak moc zpomalí. Na 60 zase zrychlí a zase zpomalí na 60. Tady u těchhle z těch pomalejších vlaků to úplně tak znatelný rozdíl není, koukám, jo. Protože zpomalují na 60, což není zase úplně tolik. Ale samozřejmě upak u rychlých vlaků už by ta změna mohla být výrazně vyšší. Jinak tady je vidět, že tenhle ten nákladní okruh se rozjezdil, že už tam nejsou úplně nějaké velké problémy, že by někde v určitém místě opravdu stálo x vlaků. Tady vidíte, že tyhle ty dva jedou krásně vedle sebe. To je přesně to, co jsem odboural touhle s tou druhou kolejí. Tak a kde máme ještě ten jeden domeček pro Santa Clause? Nikde ho nevidím. Nikde Santu nevidím. Nebo Santu taky ne, no. To, ten vítá tady. Ale nevidím domeček pro něj. Tady byl. Tady taky byl, pokud se nepletu. Tady taky byl. To jsou tři. Čtvrtý je tam dole. Tady je pátý, kde byl. No a ještě jeden teda chybí. Pořád chybí jeden šestý domeček. Ještě chybí dům číslo 6. A já ho nikde nemůžu najít, nikde ho nevidím. Tak, tady někde není v téhle husté oblasti. Nevidím, nevidím. Takže druhý bonusový vlak se asi chvilku odkládá. Protože nevidím, kde bych ho mohl najít. Mohl najít ten další domeček. Vyzvedli jsme jich tedy pět. Pět jsme jich vyzvedli. No a ještě tam někde chybí jeden. Ještě někde musí být jeden. A třeba se po chvilce ukáže. Tady ke mně teď zajímá, jestli jo, tady ten vlak už jde správným směrem, takže to je super. A já si myslím, že oni postupně, tady co jsem tak jako viděl, začnou zajíždět do depa. A přes depo potom se otáčí a měli by začít jezdit tím správným směrem, jo, tenhle sem taky jede správným směrem, takže už by se to mělo rozjezdit. Já také budu potřebovat sem natáhnout silnice do těch měst, abych tam mohl poslat autobusy a začít ty lidi svážet i po tom městě, zase tím začít i více vydělávat. Ale to až příště a příště asi také dohledáme šestý baráček Santa Clause, protože já ho nikde nemůžu najít, nikde ho nevidím. Kde by ten poslední mohl být schovaný? Nevadí. Každopádně, tady máme prkna, dřevo sem jezdí, takže to je v pohodě. Tady k uhlí a tak dále taky vozíme, už máme nějaký žetony, penízky, no, penízky tam skakují ve velkým. Hlavně tady aktuálně vidíte, že prostě těch vlaků už přijíždí hodně do těch stanic. Ono to bude chtít ty staré lokomotivy taky začít pomalinku, ale jistě opravovat, renovovat, aby mi tady nejezdily rezavé vlaky, rezavé lokomotivy. Když se podívám na ten bonusový, kde ho máme, takže to je osobní doprava a je to tenhle ten. Tak aktuálně nastoupil do něj, to jsem úplně nechtěl, já ho chtěl jenom vidět. Tak, tady v tomhle místě se nachází, se podíváme, no tak. Takže jede 80, oni tyhle ty koleje, nejspíš asi nepustí vyšší rychlost,
jo, a zpomaluje právě do té zatáčky na 60, takže ten už je hodně, řekněme, tohoto hodně ovlivňuje, ale ono je úplně jedno, jestli bych tady udělal jakoby pravý úhel, ono možná ve výsledku, ten pravý úhel by byl lepší, protože on zpomalí tady a znova zpomalí tady, když bych to udělal takhle, tak on tady jenom jednou zpomalí jede, takže na druhou stranu těžko říct, co je vlastně ve výsledku lepší, jo? Jestli dělat ty pravouhlé zatáčky nebo ne. On sice nespomalí třeba až úplně tolik, nespomalí úplně, dejme tomu, třeba na těch 60, ale stejně zpomalí. No a penízky naskakujou, 5000 penízků už máme, vlaky tady jezdí, tady právě na těch zastávkách máme všude 100 lidí, na těch autobusových zastávkách, a já tam budu muset přitáhnout silnici. Takže ještě dám poslední pokus Santovi, jestli někde neobjevím jeho domeček, naposledy projdu mapu. No a ode mě to pro dnešek bude všechno. Mějte se pěkně, ať se daří, a já se na kanále Krejcák u další epizody ze hry Mašinky budu těšit zase naslyšenou. Já už tedy doufám, že příště budu mít i druhý bonusový vlak, že se mi povede najít ten dům, kam má Santa ještě zavítat. No a začnu pracovat na dalším průmyslu, a to znamená, tady dole bych ještě možná spojil tuhle tu větev trošku a zkusím zatím sledovat tohle křížení. Ono to zatím problémový nebude, protože těch vlaků tam jezdí pár. No a úplně nejradši bych taky překopal, zkusil nějak vymyslet, neříkám teda, že to bude do příště, ale zkusil nějak vymyslet tady tenhle ten úsek. Tohle to, což není úplně ideální, jo, je to takovej taková motanice, jakový špagety do sebe zamotaný, no ale už tam aspoň nedochází k tomu, co to bylo na začátku epizody, kdy opravdu tady v tomhle místě se to poměrně hodně špuntovalo. Ať se daří, mějte se pěkně, a já se u další epizody na kanále Krejcák budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj! A na závěr si přece jenom dáme ještě malou vsuvku. Mně se povedlo po chvilce najít poslední Santovo dům, který je teda hodně zajímavě schovaný. On totiž vyrostl zde na tom tunelu, takže já ho na první pohled úplně neviděl, ale počkáme, až tam Santa doletí, protože to by mi mělo dát ten druhý bonusový vlak, takže to celé uzavřeme v rámci dnešní epizody. Jinak vidíte, že samozřejmě mince i další, že tady naskakují. Já jsem nicméně z jiného nedělal, jsem teď jenom chvilku, řekněme 5 minut, brouzdal po mapě a hledal jsem ten poslední Santův dům, takže všechno běželo, jelo. Je taky vidět, že se to nikde nějak extrémně už nešpuntuje, ani ta osobní doprava, že samozřejmě to, jak se to ze začátku zaseklo, protože mi chyběla návěstidla, už se rozjezdilo. No a ten provoz je, já nechci říkat plynulý, jo, protože plynulý provoz si samozřejmě každý představí trošku jinak, ale v mých očích už tam nedochází k tomu, že by se někde nějak extrémně ty vlaky sjížděly. Tady trošku teď u tohle křížení, protože se tu křížily zrovna ty osobní vlaky, trošku se sjíždí tady v tom dole, protože tam úplně aktuálně nestíhají těžit pro ty 3 vlaky, ono zase tím, že se zrychlí ta doprava, že jsem rozuzloval trošku ty motanice některé, tak se potom daleko víc a daleko častěji ty vlaky dostávají do těch stanic, do těch dep, nebo respektive do těch nákladních uzlů, no a tam pak může samozřejmě docházet k problému. Takže já tady přemýšlím, jestli bych někde třeba nenašel ještě uhelný důl a nějak to sem nevozil, ale nevidím ho nikde. Tak, co Santa? Kde je Santa? Už jede, už tady letí k tomuhle tomu poslednímu 6. domu. Takže jsem jenom zvědav, jaký bude ten poslední nebo ten další bonusový vlak, jestli to bude stejná lokomotiva nebo jiná. A každopádně, ať už bude jakákoliv, tak ji využiju právě k tomu, že zase bude vozit lidičky v tom protisměru. Jinak vidíte, že opravdu peníze naskakují. Já nechci říct rychle, protože někdo z vás, určitě, nebo většina z vás, to má určitě rozehraný tak, že ty peníze naskakují ještě rychleji. Ale začínám být v tomhle smyslu soběstačný. Tak, další vlak vyzvednutý, Vánoce, děkujeme ti, Santův pomocníku, podívej se na usměvavé tváře dětí, svět je zase o něco lepší, místo se spoustou radosti a štěstí. OK, tak čau. Takže Santa mizí a já se můžu podívat, jaký je ten druhý bonusový vlak, a je to úplně stejný vlak, což je super, protože já ho můžu koupit, můžu k němu koupit tedy zase, kolik tam bylo těch vagonů, asi takhle, a hlavně
mu můžu dát úplně stejný jízdní řád, jako má ten druhý vlak. A já ho teď ale musím najít, jo. Což je základ. Najít. Tak, nikde, jo, tady, to je přesně on. Tak jo. Takže splnili jsme Santův quest, dostal jsem dva bonusové vlaky, já jsem z nich teda udělal dva osobní vlaky. Ode mě už je to teď opravdu všechno, mějte se pěkně, ať se daří a zatím ahoj. Děkuji všem členům za podporu mé tvorby, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, Farsimovi 17, Barimu, Otakaru Frankenbergerovi a Tankastiku 777. Díky.